Dobrý den, vítám vás u zkoušky 12. ledna 2021 v 8.30. Máme 90 minut času na vyřešení následujících příkladů. Já to video přetáčím, abych dopředu ověřil, že teda tam všechny příklady jsou v pořádku. Už jsem omylem na tu úlohu 1 odpověděl. Vidíte tady, že mám započítané 2 pokusy. Protože jsem neměl zapnout nahrávání, tak jsem to musel zrušit, ale jinak teda jsem ještě nic nevyplňoval. Tady je počet zbývajících pokusů, ty první 2 příklady tam vypisujete odpověď letechem, takže tam, aby jsme to mohli průběžně ukládat, tak ten počet pokusů je neomezený a taky ty první 2 příklady jsou nejlíp honorovaný, to znamená, že na ty, když se zaměříme a odpovíme je, tak budeme mít no, už skoro tu zkoušku v kapse. Obzvlášť doma body z průběhu semestru. Takže pojďme od začátku. Předpokládejme, že studujeme teplotu objektu, který je možný charakterizovat jenom jednou teplotou. Nemusíme tam uvažovat vedení tepla mezi různými částmi toho objektu, čili nám stačí Newtonův zákon tepelné výměny, který říká, že rychlost, s jakou se mění teplota, to znamená derivace teploty podle času, je úměrná, přímo úměrná, to znamená konstanta krát a tam bude rozdíl teplot, jo? Čili nějaký ten rozdíl teplot, jedna teplota minus druhá teplota. Tak tu teplotu, když máme označenou T, tak potřebuji ještě teplotu toho okolí, to by mohlo být T0 třeba, kdo potom neumí zapsat T0 do latechem, tak by mohl zkusit třeba velký V nebo jakýkoliv jiný písmenko. A když těleso přemístíme do prostředí s menší teplotou a sledujeme vyrovnávání teplot, tak ta teplota bude klesat. To derivace je rychlost růstu, záporně za ta derivace je rychlost klesání. Takže aby jsme tady tu konstantu K mohli mít kladnou, tak tam explicitně už připíšeme to mínus, který charakterizuje to klesání. A tady ty teploty napíšeme tak, aby jsme měli větší teplota minus menší teplota. No, čili když ta teplota tělesa je T a teplota okolí je T0, tak ten rozdíl větší minus menší by vypadal takhle. A odpověď bychom mohli třeba, až zase co nejvíc recykluju ten text, který tam už je napsaný, tak diferenciální rovnice, která modeluje vývoj teploty tělesa v čase, pokud toto těleso přemístíme do prostředí s menší teplotou, je, teď napíšem tu diferenciální rovnici, čili derivace teploty podle času rovná se minus k krát t minus t nula, kde k je konstanta uměrnosti a t nula je teplota okolí. Že velký T je teplota toho tělesa, tak to je zadání a že malý T je čas, tak to je jasný. Ještě to teda naformátuju matematicky správně jako matematický proměnný, to znamená, že tam přidám lomítko závorka a dolní index 0. To by mohla být odpověď na to první drážku. Modifikujte předchozí model přidáním spotřebičů tepla, které ochlazují objekt konstantní rychlostí. Například by to mohlo být, že kromě toho, že to těleso přemístím do chladnějšího prostředí, tak v něm spustím nějakou chemickou reakci, která spotřebovává teplo. No tak třeba bychom mohli napsat, že po přidání spotřebičů tepla, které ochlazují objekt konstantní rychlosti, já si tu rychlost tady už nějak označím, třeba alfa nebo na R, to je jednodušší a uhozu, konstantní rychlosti R je modifikovaná rovnice
a odečteme ty konstantní spotřebiče tepla. To, že R je ta konstantní rychlost, to tady mám vysvětlený v tom úvodu a zbytek zůstává z toho předchozího odstavečku, čili nemusíme nic řešit. A modifikace prvního modelu za předpokladu, že těleso přeneseme do prostředí s vyšší teplotou je, jak to bude vypadat? No tak ta teplota poroste určitě, jo? Čili ta derivace bude kladná. Zase bude uměrná rozdílu teplot. A když ta teplota okolí je větší než teplota toho tělesa, tak ten rozdíl teplot bude teplota okolí, čili to je 0 minus T. Když tady tím mínusem roznásobíte tu závorku, tak vlastně z této rovnice dostanete tady tohle, čili ty rovnice jsou vlastně stejné. No? Tak buď bychom to mohli napsat, že pokud těleso přeneseme do prostředí s vyšší teplotou, tak se na té rovnici vlastně nic nemění, anebo když bychom to chtěli, teda, ať tam je teda explicitně napsaný, ne to mínus, ale to plus, a ten rozdíl teplot je teda opravdu teplejší mínus studenější, tak bychom to mohli napsat třeba takhle. A myslím si, že tam už nemusíme nic dál dodávat, čili za tou větou taky tečka. Když to odešlu, aby se to zrovna uložilo a zkontroluju, tak si myslím, že už bych se tady s tím mohl být spokojený. Vývoj teploty třeba ještě T. Tělesa v čase, pokud těleso a tak dále. Dobrý. Pojďme dál. Ať nestrácíme zbytečně čas. Když by potom třeba člověk ještě měl chuť, tak si může se snažit to dopilovat. Třeba u těch derivací tam většinou, pokud to prostředky toho textového editoru umožní, tak to Dčko z té derivace píšeme normálním textovým fontem, čili je potřeba si dohledat, jak se to dá zařídit. Jsou víceméně takové dvě základní možnosti. Buď se tady přidá lomítko mathrm jako matematika a román písmo, a nebo lomítko text ve Wordu se to označí a nakliká se to asi přes pravý tlačítko. Pojďme dál. Napište difuzní rovnici pro difuzi látky ve dvourozměrném materiálu, který je homogenní a anizotropní, ale nemá lineární materiálovou charakteristiku. Rovnici zapište v katalyzní souřadnici, co nejdemnějším tvaru, vysvětlete, jak jsou v této rovnici zachyceny použité předpoklady, zdroje nejsou a chceme zachytit časový vývoj procesu. No, čili budeme potřebovat napsat na stacionární rovnici, tak si skopírujeme ten kód pro tu časovou složku. Potom je to s nelineární materiálovou charakteristikou, čili musíme použít tady tohle. No, tady se mě v dalším okně otvírá vždycky ten kód, který potřebuju, aby se vypsal ten vzoreček. Pokud to chci udělat co s nejmenší námahou, má to být dvourozměrné, čili potřebuju ještě mít souřadnici Y, jaké to se zdroje. Zdroje nejsou, takže to tam napíšem. A chceme zachytit časový vývoj procesu, to tam mám. Anizotropní to je, čili musíme rozlišovat tady ty konstanty. Takže zase si vykopíruju difuzní rovnice pro difuzi látky ve dvourozměrném materiálu, který je homogenní a anizotropní, ale nemá lineární materiálovou strukturu, charakteristiku je. Tak toto. Vysvětlete, jak jsou v této rovnici zachyceny použité předpoklady. Takže
homogenita materiálu se neuplatní, protože materiál je lineární. V případě, že ten materiál je lineární a homogenní, tak se místo tady tohohle z toho škaredého výrazu napíše tady tenhle ten hezčí, no, protože to by byla konstanta. Tady se homogenita materiál neuplatní, homogenní, anizotropní, anizotropie se projeví rozlišením difuzních koeficientů, třeba difuzních koeficientů. Dx a to stejně z y. Dvourozměrnost, ještě předtím, dvourozměrnost se projeví použitím dvou souřadnic, prostorových souřadnic. Prostorových souřadnic. Co nejjednodušším tvaru máme zapsáno ve tvaru, kdy osa x a osa y je ve vlastních směrech té difuzní matice. Tam mi chybí, ještě se dívám mezi tím znaménko plus, tak to zase ještě uložím. Zkontroluju. Zdroje nech... Zdroje nejsou a proto je vydatnost zdrojů nulová. Protože chceme zachytit časový vývoj procesu, používáme nestacionární rovnici. Tak, já si myslím, že tohle to už by asi odpovídalo na všechny ty otázky, které se chtěly. Máme za sebou 13 minut, tak jdeme dál. Já teď se ještě kouknu, jestli jsem to uložil. Tak tohle je potom to, co bude opravovaný. A jdem dál. Která formulace vyjadřuje slovně pojem gradientu funkce, gradient, to je, tady tyhle ty následující úlohy nebudete mít všechny stejný, jo? Někdo bude mít stejnou otázku, ale jenom bude mít přiházený ty nabízené varianty, někdo bude mít jinou otázku, ale každopádně je to za jeden, pardon, je to výběr ze tří možností, to znamená, musíme odpovědět na jeden pokus. Takže gradient je vektor, který udává směr a intenzitu maximálního růstu veličiny. Tak, rychlovarné kondici, vařím vodu na čaj z pokojové teploty 18 stupňů a funkce T udává teplotu vody v čase. Máme najít slovní interpretaci derivace. Funkce T podle času. Tak je to okamžitá rychlost, s jakou se mění teplota. Tady se nenabízí, čili ještě se dá jinak to rychlost vyjádřit, jakože to je změna za jednotku času. To jednotkou času je sekunda, čili je to změna teploty za jednu sekundu. Prima.
No už se nám to tady plní, dvě otázky mám správně, tak jdem dál. Matice, která popisuje rotaci o pravý úhel proti směru hodinových ručiček, tak tam se tam nejsou žádná vlastní čísla, protože se žádný směr nezobrazuje sám na sebe. Nejasný. Tak, v difuzní rovnici, tady tento člen, to jsou vlastně rozepsané ty dva členy, derivace podle x a tak dále, derivace podle y a tak dále, z toho, co jsme měli v jedné z těch dvou úvodních úloh, v té úloze číslo 2. A ten člen charakterizuje to, jak mě vlastně, jak se mění to, který přináší tu stavovou veličinu. Jak moc ten tok vlastně zeslabuje, protože to zeslabování toho toku vyjadřuje, že ten tok vlastně tam v tom daném místě nechává tu přenášenou veličinu a ta přenášená veličina se tam buď hromadí, nebo se spotřebovává ve zdrojích. Čili to je pokaz hustoty, to je hloupost, výkon ze zdrojů taky hloupost, výkon spotřebičů taky hloupost, úbytek toho toku přenášejících a stavovou veličinu. Jo, tady by člověk mohl váhat mezi tou jedničkou a tím, co jsem zatrhl, jestli to je přírůstek nebo úbytek, tak ale myslím si, že se člověk dobře orientuje po naučení se v těch učebních materiálech a tam by to dokázal okamžitě nalistovat, anebo když mám to pokusy, tak zkusím. Máme uvažovat soustavu lineárních rovnic se čtvercovou maticí, sloupcovým vektorem pravých stran a sloupcovým vektorem neznámých, čili to bude nějaká taková rovnice. A krát x rovná se b. A co se dá říct o řešitelnosti, když teda inverzní matice, které tady figurují, existují. To b, to je sloupcový vektor, čili to, že by ten sloupcový vektor měl inverzní matici, to je totální nesmysl. Inverzní matice jsou jenom čtvercovým maticím. Jo? A x se odsud dá vyjádřit tak, že zleva to vynásobíme inverzní maticí k matici A, to znamená, že správná bude tady ta poslední. Tak jdem dále. Matematický model pro velikost populace, která se rozmnožuje rychlostí úměrnou, čili konstanta krát. Konstantu úměrnosti máme označit k, tak jsem to udělal. Velikosti populace a velikost populace se má označit x, takže k krát x to je jednoduchý. A když tam přidáme log konstantní intenzity, tak musíme odečíst nějakou konstantu. Tady se tvrdí, že tu konstantu máme označit h, tak to označím odečtem h. Mám na to tři pokusy, tak bych si mohl možná třeba náhledem zkontrolovat, že jsem použil správný proměnný, že ty proměny jsou dobře rozpoznaný. Kdybych tam třeba místo toho k dal f, jo, tak by ten systém řval, že proměna f není definovaná. Tak to vrátím a zkusím si to třeba odeslat. Ať mám jistotu, že to je správný. Je to. A ještě poslední otázka. V předchozím modelu máme identifikovat počet a stabilitu stacionárních bodů. Takže když budu mít tady v tomto modelu y rovná se k krát x, to je nějaká k krát x jenom, nebudu tam tu svislou osu nějak označovat, to je nějaká přímka, která jde počátkem a má směrnici k. Y rovná se h, to je vodorovná přímka, protínají se jednou. Ať to k je jakýkoliv kladný a h jakýkoliv kladný, tak se protnou jenom jednou. To znamená, že tam bude jenom jeden stacionární bod. Teď je otázka, jestli je stabilní nebo nestabilní. Tak když máme k krát x minus h, tak jak to vypadá tady napravo od toho stacionárního bodu. Jo? Tak to vypadá tady. Tak ten rozdíl k krát x minus h je větší minus menší, to znamená kladný. A to znamená, že derivace je kladná a to x roste. No a nalevo je to naopak, čili tamto x bude klesat a vidím, že ten bod je nestabilní.
dál, jak jsme na tím s časem, 20 minut, tak se to stihneme. Bazální metabolismus souvisí s hmotností nějakým vztahem a máme najít derivaci podle hmotnosti, čili když B je 9 krát M na 3 čtvrtiny, tak derivace toho B podle M je 9 krát 3 čtvrtiny krát M na 3 čtvrtiny bez 1, minus 1 čtvrtina. 9 krát 3 je 27, takže 27 čtvrtin krát M na minus 1 čtvrtinu. Pro jistotu si dám náhled, jestli jsem to napsal dobře. Jestli jsem napsal to, co jsem opravdu chtěl, jo, vypadá to, že jo. Máme najít lineární aproximaci té funkce v okolí bodu 4,9. Čili to k té funkční hodnotě. Musíme přidat lineární, nebo tu opravu, vlastně, která souvisí s lineární aproximací. To znamená, jak rychle ta funkce roste v tom daném bodě, v bodě 4,9. No, čili to je derivace, dosadím za to m tu předepsanou hodnotu a krát m minus 4,9. Tak pojďme na to. 9 krát, určitě dám do závorky, 4,9 na 3 čtvrtiny, krát 9 krát 3 je 27 čtvrtin, krát 4,9 na minus 1 čtvrtinu, krát m minus 4,9. Tak a ještě je otázka, jestli ta lineární aproximace nadhodnocuje nebo podhodnocuje, tak to už jsme některé z těch úloh taky dělali, čili kdo má výpisky, tak si to může velice rychle najít. A tam to souvisí s tím, jestli ta derivace roste nebo klesá. No, čili jestli ta derivace má kladnou nebo zápornou derivaci. Když tady toto ještě jednou zderivuju, tak budeme mít 27 čtvrtin krát minus 1 čtvrtina krát m na minus 1 čtvrtina minus 1, to je minus 5 čtvrtin a to je záporný. No a ten případ, kdy ta derivace je záporná, tak to znamená, že protože derivace je kladná, jo, derivace b podle m je kladná, tak ta funkce roste a protože derivace z derivace je záporná, tak to, jak rychle ona roste, tak se to zmenšuje. Čili roste menší a menší rychlostí. No, a když tady mám v nějakém tom bodě lineární aproximaci, tak v okolí toho bodu ta funkce je pod tou lineární aproximací, čili ta lineární aproximace nadhodnocuje. Jo? Případně si to můžete dohledat v té úloze, kde se to řešilo, tak tam bylo přímo napsané, když druhá derivace je kladná, tak lineární aproximace jedno, a když je záporná, tak druhé. Jo, a tady budu mít ještě nějaký problém, tak se kouknu. 9 krát 4,9 na... To mám nějaký divný, že? Já jsem tam, proč jsem tam napsal těch... ...27 čtvrtin, to má být mezi tím plus. No, tady toto je ta funkční hodnota plus, pak je derivace, dám náhled, tak to lidi vidíme, jak to můžu ukázat. No, ta funkční hodnota plus derivace, to mám tady, krát ta závorka m minus 4,9. Tak teďkom už si myslím, že by to mohlo asi být. Prima, desítka. Teplota je funkcí proměnné x, čili když máme určit hodnotu té teploty v bodě 38,2, tak tam za to x dosadíme, to není těžký. Na druhou plus 5,66, to jsem měl
ruku na numerické klávesnici, tak jsem to moc nutko napsal jako dvě hvězdičky, ale to je stejně, kdybych napsal tu střížku Shift 6 na anglické klávesnici. 38,2 plus 28, kolik mám, dva pokusy. Zkontroluji to očima, radši jenom. A když chceme vědět, jak... Jo, tohle by se dalo teda spočítat i desetinným číslem. Jo, když by to člověk natukal do kalkulačky, nebo já to můžu natukat třeba do vyhledávacího količka Google a ono by se to mělo spočítat, kolik to je. 390,136. 390,136. Cetralece. A ta nějaká nejistota ve vstupních datech o velikosti žádná celá 7, nějaká změna ve vstupních datech o žádná celá 7, tak ta způsobí, že ta veličina, která závisí na těch vstupních datech, se změní a odhad změny bude takový, že se vezme derivace, to znamená, když t je žádná celá 1 krát x druhou plus 5,66 krát x plus 28, tak derivace teploty podle toho x je žádná celá 1 krát 2, to je žádná celá 2 krát x plus 5,66. Když se tam dosadí za to x, kolik máme předepsaných, 38,2, tak máme žádná celá 2 krát 38,2 plus 5,66. Tak žádná celá 2 krát 38,2 plus 5,66. A to se musí vynásobit, to je ta derivace, a musí se to vynásobit s tím žádná celá 7. Tak 9,31. Prima, jdem dál. Určitě teda nebylo potřeba to dopočítávat desetinným číslem, ale dali se tam taky teda napsat odpovědi, já se tam možná ještě vrátím. Dali se tam taky napsat odpovědi žádná celá 1 krát 38,2 na druhou plus 5,66 krát 38,2 plus 28. V kontrolu si tam nemám někde nějakou chybu, vypadá to dobrý. Jo, a tady to píše, že to je správně a že to je ekvivalentní tomu, co už jsme použili v předchozím kroku. Tak neurčitý integrál. Čtyři krát t na šestou plus pět krát t na čtvrtou dt. Určitý od 0 do 5 z toho stejného. A potom derivace z 4 t na 6 plus 5 t na 4 z toho stejného. No, tak nejdřív ten neurčitý integrál, tak 4 krát t na 7 lomeno 7, čili 4 krát 1 sedmina t na 7, plus 5 krát t na 5 lomeno 5, ty 5 se zkrátí, čili jenom t na 5 a integrační konstanta. A když počítáme integrál tady z té funkce na intervalu od 0 do 5, tak tu primitivní funkci 4 sedminy krát t na 7 plus t na 5 a integrační konstanta potom třeba 0, tak učíme, jak se ta primitivní funkce mění na intervalu od 0 do 5. No, čili 4 sedminy krát 5 na 7 plus 5 na 5 minus 0, tak to se nějak neprojeví. Tak kalkulačku tady k poruce mám, ale myslím si, že můžu klidně 4 sedminy krát t na 7 plus
na pátou, tam zadat ručně a to další taky ručně. Tam vlastně za tečko dosazuju pětku. No, čili tady bude 5 na 7 a 5 na 5. A derivace ještě nic tam zbývá. Takže ta 4 a 5 to jsou konstantní násobky a derivace t na 6 je 6x t na 5 a derivace t na 4 je 4x t na 3. No, čili 6x 4 je 24, to bych tam třeba potom mohl už rovnou pronásobit. 24x t na 5 plus 5x 4 je 20x t na 3. Mám 3 pokusy, tak snad to nějak dočochtám, pokud by tam něco bylo špatně, ale není. Prima, můžeme dál. Půl hodiny máme už za sebou. Tak ale už se blížíme k cíli. Charakteristický polynom, to bude determinant, který vznikne tak, že se v té hlavní diagonále odečte lambda. Čili máme minus 4 minus lambda krát minus 1 minus lambda minus minus 1 krát 2 je minus 2, čili tam bude plus 2. Ty minusy se dají vytknout a když tam budou mít dvakrát vytknutý před tou závorkou minus, tak to dá dohromady plus, čili mám nakonec, já to napíšu hezčej, 4 plus lambda, 1 plus lambda, plus 2. Čili když se to roznásobí, tak mám lambda na druhou, toto a toto, když se vynásobí, tak bude 4 lambda a tady bude ještě plus 1 lambda, čili 5 lambda. A tohle to s tímto, když se vynásobí, tak na 4 krát 1 to je 4 plus 2 je 6. No, čili tohle to bude ta charakteristická rovnice, lambda na druhou plus 5 lambda plus 6. Nebo charakteristický polynom, lambda na druhou plus 5 lambda plus 6. Charakteristická rovnice je lambda na druhou plus 5 lambda plus 6 rovná se 0. A tu charakteristickou rovnici musím vyřešit, abych našel kořeny, protože ty kořeny jsou právě ty vlastní čísla, na které si mě ptal ten úkol. Čili to bude minus 5. Normálně použiju vzoreček pro kořený kvadratické rovnice. 6x4 je 24, čili máme minus 5 plus nebo minus 1 lomeno 2. Minus 5 plus 1 je minus 4 lomeno 2 je minus 2. A minus 5 minus 1 je minus 6, lomeno 2 je minus 3. Čili tady budou čísla minus 2 a minus 3. A ten polynom je lambda na druhou plus 5 krát lambda, lambda plus 6. Tak můžu si dát ten náhled pro jistotu, jestli tam mám teda opravdu napsaný to, co jsem chtěl. Je to tak. Já pochopitelně si tam teda taky dal napsat 4 plus lambda krát 1 plus lambda plus 2. No, 4 plus lambda krát 1 plus lambda plus 2, to bude taky správná odpověď a ona to bude stejná odpověď jako ta předchozí, čili zase tady máme tu zprávu, že už jsme tuhle tu odpověď jednou zadali. Dobrý, jdem dál. 33 minut máme za sebou, ale já u toho taky trošku kecám, takže ve skutečnosti by to bylo ještě rychlejší. Máme vypočítat obě parciální derivace. Funkce, která je 3x na třetí, minus y na druhou, minus y plus 2. No, čili když derivujeme podle x, tak vlastně na x závisí jenom tady tahle část a na y potom v dalším kroku závisí jenom tady tahle část. Jo? Čili při derivaci podle x toto všechno jsou konstanty, které tam buď přičítám nebo odčítám, tak to derivování vypadne a při derivování podle y zase toto a toto jsou konstanty, které vypadnou. Jo, zůstane tam jenom minus 2y minus 1. No, čili ta derivace bude 9x na druhou a to bude taky první komponenta toho gradientu a potom minus 2y
minus 1 a to bude druhá komponenta toho gradientu. No, když to teď potřebuju vynásobit, to jsem nechtěl, to jsem si přidal tady další stránku. Když to potom potřebuju vynásobit s noticí 2, minus 2, minus 2, 3 a změnit tomu ještě znamínko, abych měl teda ten výsledný tok, tak tady bude 3x3 to je 9, x na druhou a minus 2y minus 1. Když třeba ať mám pohodlnější počítání, tak jednak si to tady zvětším a jednak tím minusem roznásobíme vynásobíme tady tento vektor, čili budeme mít 2, minus 2, minus 2, 3. Tady bude minus 9x na druhou a tady bude 2y plus 1. Tak a to je vlastně ten první sloupec, 2 minus 2, vynásobený tím prvním koeficientem, plus, a teď druhý sloupec, minus 2, 3, vynásobený tím druhým koeficientem, 2y plus 1. Tak to dáme dokopy. Čili minus 9 krát 2 je minus 18, a ještě tam jich na druhou, a tady ty minus si dají dohromady plus. No, čili to je ten první součin, ten druhý součin bude minus 4y minus 2 a 6y plus 3, když už to tam rovnou budu roznásobovat a teď už stačí jenom vlastně to odpovídající komponenty se číst, čili minus 18 x na druhou minus 4y minus 2 a 18 x na druhou plus 6y plus 3. Možná ať teda vím, že jsou na dobré cestě, tak bych už zkusil to odeslat, ať si potvrdím, že tam někde nemám chybu. A nebo ještě bych mohl možná, to už je za jeden peníz, tam za to x a za y dosadit jedničky. 18, 6. Osmnáct a šest je 24 a 3 je 27 a tady 18 to bylo minus 24. Tak zkusme. Mohl jsem si dát teda náhled odpovědí, abych věděl, že teda opravdu jsem zapsal to, co jsem měl na mysli, ale tak já už dejme tomu, tak často nechybuju, doufám, tak já už si to můžu dovolit třeba odeslat rovnou. Tak, teď bych chtěl divergenci toho toku, no, čili tok jsem spočítal tady. A chtěl bych divergenci. No, to znamená, že podle x musím zderivovat tu první komponentu, minus 18 x na druhou, minus 4y, minus 2 a podle y tu druhou komponentu a obě ty derivace se číst. Tak já možná mám případně třeba, že je hodně škrábů, ale tak vy už jste určitým způsobem naučení, máte už toho hodně za sebou, čili už tak jako víte, co tam patří, orientujete se, neučíte se to poprvní, pokud tam něco třeba není jasné, tak se můžete vrátit k těm výukovým videím, teď už to vlastně je pro profíky, což už byste částečně měli být. 18 krát 2 je 36? No, 36. Takže minus 36x plus 6. A když počítáme tu divergenci v bodě 1, 1, tak to bude minus 36 krát 1, čili minus 36 plus 6, to je minus 30. A když je záporná, tak to znamená, že ten tok v tom daném místě nezesiluje, ale zeslabuje.
A to znamená, že ten v tom daném místě se hromadí vnitřní energie a to způsobuje růst teploty 40 minut. Snad to bude v pořádku. No a v té další otázce tam už je teda jenom, že máte okomentovat ten a ten příklad, pokud ho nemáte, tak jiný. No, děkuju, věřím, že vám to vyšlo, pokud ne, tak věřím, že vám tady tohle video pomohlo a že to vyjde příště. Mějte se.